Vážení diváci, vítáme vás u dokumentárního filmu o směnném obchodě. Směnný obchod. Věc, kterou zná lidstvo od nepaměti, ale v dnešní době téměř vymizel. Konec. Směnný, nebo taktéž barterový obchod, je druh obchodu, při němž dochází ke směně zboží nebo služeb za určité množství jiného zboží nebo služeb. Jde tedy o směnu, při které dochází k zapojení všeobecných prostředků směny, jako například peněz či zlata. Ke směnným obchodům nejčastěji docházelo a dochází ve společnostech, u kterých neexistuje peněžní systém nebo v ekonomikách s nestálou měnou, například v době vysoké inflace. Avšak může být veden snahou ušetřit náklady spojené s placením penězi. K dvoustranné směně může dojít tehdy, pokud se vzájemně setká nabídka s poptávkou dvou subjektů na trhu. Každá strana musí být schopna dodat to, o co má druhá strana zájem. Prvopočátky směnného obchodu se datují již v době neolitu, tedy 9 až 5 tisíc let před Kristem. Skoro vše, co lidé potřebovali ke svému každodennímu životu, si dokázali opatřit vlastními silami. Sami si vyráběli z dostupných materiálů zbraně, nástroje, keramiku i tkaniny. Směnou si pak mohli lidé opatřit i jiné předměty nebo suroviny, především ty, při jejich získávání nebyly soběstační, to jest hlavně kovy a sůl. Prvotní, víceméně náhodná směna se postupně rozvíjela v pravidelnější a cílevědomé obchodování. Jednotlivé rody nebo kmeny pověřovaly své příslušníky, aby přebytky z obilí a dobytka měnili za jiné pro společenství důležité věci. Později byl barterový způsob obchodování široce využíván v koloniální éře. Například vícestranná směna byla používána v 18. století v tzv. Trojúhelníkovém obchodě mezi britskými koloniemi v Americe, Afrikou a Evropou. Při obchodu s otroky, cukrem a rumem. Barterové obchodování však nelze považovat pouze za historický jev. Je užíván i v současnosti mezi obchodními společnostmi či státy v případech, kdyby výměna za peníze nepřiměřeně zvyšovala náklady účastníků obchodu. Barterový obchod je nejčistší formou obchodu. Za své zboží či službu čerpáte protihodnotu ve formě zboží nebo služby jiné firmy. Hele, vyměním házeče, železňáka. Jo. Hele, železňáka 130. Vyměním za 4 Pocahontas a 3 trasy vesmíru. Tak jo. Ukaž. 1, 2, 2, 3, 4. A ještě trasce vesmíru. Přistážce vesmíru. Trasce. Jsou tady. 1, 2, 3. Ta je házec. Děkuju. Ahoj. A nyní se vydáme vyzkoušet směnný obchod z praxe. Zeptáme se také lidí, co si o směnném obchodě myslí. Je 9:30 ráno a my se nacházíme na místním trhu se zeleninou. Máme ke dubnu a budeme se ji snažit vyměnit. Pojďme. Ke dubnu třeba zeleninu jako směnný obchod. 1:1. Super. Takovýhle. Jo, super, to bude fajn. Mějte se. Díky moc. Díky moc. Ke dubnu se S ním mám udělat. vyměnit za něco. Směnný obchod děláme. Třeba za ponožky. Takhle nemám ale nic takového. No jo. Mě natáčíte, jo. A jo. No, ale tak Mě nenatáčíte. jde do školy jenom. Já vám dávat 9 strávil tady nemám na 9. Ale tak nevadí. Pádě taky takhle vyměníme. Tak děkujeme. A díky. Ať máte něco do školy. Děláme seminární práci na téma směnný obchod. Myslíte si, že by bylo možné něco měnit tady v dubnu? A tak jo. Okay, that's fine. Jsme s Kedlovnou neuspěli, ale my se nevzdáme.
děláme seminární práci na téma směnný obchod. Určitě tady si bychom nebyla ochotná tady ke dnu To je glancovně. Když děláme seminární práci do školy na téma směnný obchod, jestli byste nebyla ochotná tady celý den tyhle ke dnu. A co mluví? No něco tady, co máte. Něco, co má. Jo, super. Tak jo, to bylo fajn. Máte to. Jo, fakt. Ochota zdejších lidí nezná mezí. Polemon. Jo. Díky moc. Jo, děkujeme moc, nashledanou. Tak jsme vyměnili kedlubnu za polemonium, které bíle kvete a je zabalené do papíru. S naší kamerou jsme se vydali i do ulic, zeptat se lidí, co si myslí o směnném obchodě dnes. Dobrý den. Dobrý den. My děláme výzkum na téma směnný obchod. Jestli ho dneska ještě používáte, nebo jestli vůbec Já nic takového nepoužívám. Nic jo. takového. Ne. Dneska už to v době peněz moc nejde, že? No tak směnej ten. Já tak můžu směnit velkou gumu za malou, poněvadž za velkou mi nikdo tolik nedá jako za malou, že jo. Tak se to takhle vyčenžuje a je to. Tak jo, děkuji moc. No, nemá Nashledanou. to nashledanou. Řemeslo opraváře deštníků se dnes už moc nevidí a stejně tak směnný obchod. A proto se jednoho takového opraváře deštníků na směnný obchod zeptáme. Dobrý den. My děláme výzkum na téma směnný obchod a chtěli bychom se zeptat, jestli vy směnný obchod ještě v dnešní době využíváte. A musí se to užívat. Jak by to jinak vydělali? Obchodujete i bez použití peněz? Bez peněz to nejde udělat. Když Dobře. děláte nějakou práci, tak musí každý tu práci si zaplatit. Ale že by vám zaplatili třeba naturáliemi, jídlem. To nejde, jídle ne. Tak jo, díky, naschle. Dobrý den. My děláme výzkum na téma směnný obchod. Používáte ještě dneska obchod bez použití peněz? Nejenom s penězma, jenom za hotový platím. Tak jo, děkuju, naschle. Používáte v dnešní době obchod bez použití peněz? Ne, Ani třeba ve škole si neměníte pogy nebo něco takového? to ne. Tak jo, díky moc, naschle. Používáte v dnešní době ještě obchod bez použití peněz? Ano, A v jaké formě? naturální směna. A s kým a kde? Já většinou v zelenině, tak nějak. Dobrý den. Dobrý den. My děláme výzkum na téma směnný obchod. Používáte v dnešní době ještě obchod bez použití peněz? Směnný obchod? Směnný obchod, no leda tak za výměnu špatného zboží na tržnici. Jako myslíte u vietnamských spoluobčanů? Ano. Tak děkuju, naschledanou. My děláme výzkum na téma směnný obchod. Používáte v dnešní době ještě směnný obchod bez použití peněz? Ne. Vůbec? Ne. Tak jo, děkuju. My jsme si vyzkoušeli směnný obchod v praxi. Přijít se s tím dá, ale jiné prostředky jsme nešli. Když nás udělal jsem s vámi